Vítám vás u hodiny Hlava v hlavě, kterou vás budu provázet. Dobrý den, holky a kluci. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den, Dobrý já den. vás zdravím. Já se jmenuji Marika Zademská a vysílám tady za vámi se směrem z knihovny Střince. Tady za mnou je knihovna schovaná, nejsou vidět knížky, ale já jsem teď v takové části pro teenagery, tak máme tady jiné věci trošku. A chtěla bych vám představit jednu knihu, která mě hodně osobně baví, hodně zajímavá a mám zkušenost, že baví i děti, tak uvidíme, jak to bude fungovat s váma. A nevím, jestli máte někde poblíž sebe papír a tužku. Asi ne, že? Tak to nevadí, tak budeme to jenom povídat. Zkusíme to bez toho, že bychom psali. Evokace v úvodu hodiny. Žáci se rozpovídají a naladí na téma hodiny. Tak vezmu si papír a tužku já. Zkuste se zamyslet. No, první otázka taková k naší knize, než ji představím, než ji prozradím, je tajná. Zkuste se zamyslet, co se vám vybaví, jaká slova, když se řekne hlava. Mozek. Já píšu mozek, super. Co ještě se vám vybaví? Oči. Oči, skvělé. Nos. Nos, paráda. Co ještě víc? Zkuste. Uši. Uši, ústa. Píšu to všechno. Zkuste i něco, co s tou hlavou souvisí a třeba není úplně vidět. Obočí. Ale napíšu, to může být. Ale zkuste ještě dál přemýšlet. Když řeknu fantazie. Napadne vás ještě jiné slovo, které je s tou hlavou spojené? Mysle. Super. Já napíšu myslet, nebo třeba myšlenka. Může být takový. Myslet, myšlenka. Ukážu vám, jak ten papír popsaný vypadá. Takhle jsem tady psala ty vaše slova, tady píšu. Teď se podívejte, o jaké knize dneska bude řeč a co vám chci ukázat, s čím budeme pracovat. Já vám to ukážu nejprve na obrazovku, podívejte se. Knihovnice prezentuje žákům knihu, s kterou budou v průběhu hodiny pracovat. Jak se jmenuje? Ta kniha se jmenuje Hlava v hlavě. Hlava v hlavě. Takový zajímavý název, že? Hlava v hlavě. Možná by to mohlo znamenat, že v té hlavě máme ještě jednu hlavu. A my té knize říkáme, že je to hlavopedie. To znamená taková encyklopedie o hlavách. Je tam uvnitř úplně všechno. A první část, která bude v té naší hlavopedii, je část, kdy si budeme povídat o hlavě a co na ní vidíme všechno. A my jsme už říkali, že vidíme tam oči, obočí, pusu, nos, vlasy a další věci. Tohle všechno tam ta hlava vlastně má a každý z nás to má na hlavě. Ale ještě než přejdu k takovému dalšímu úkolu, tak vám chci ukázat jednu legrační stránku v té knize. Podívejte se. Co dělá ten člověk? On si dělá srandu. Aha, dělá si legraci. Dělá nějaký legrační obličej? Asi. A vás to rozesmálo, ten obrázek, že? Jo. Takže máme schopnost nějak se tvářit, dělat něco s obličejem, co rozesměje lidi? Je to tak možný, že? Asi tvářit. Tady takový hezký verš, poslouchejte. Netvař se, jak jeli to, zůstane ti to. Řekla Kláře babička, když byla maličká. Jenže Klára, marná sláva, tvářila se jako jeli to a zůstalo jí to. To už není Klára, to je nějaký už pán. Je to mladý nebo starý pán? Starý. A proč myslíte? Protože že on má na obličeji úplně také vrásky má. Laura říká, že má vrásky. A teď naši autoři knihy čarovali trochu s tou knížkou a dělali takové překvapení na vás. Čeká. Podívejte si, co oni udělali. Já ty vrásky zkusím vymazat, dobře? Já je vezmu. Hele. Omládu, že jo? Jo. Tak tyhle vrásky, takhle se dá taková hra s papírem, tyhle vrásky se dají tady namalovat a zase odebrat. Následuje společná práce s textem, která rozvíjí čtení s porozuměním a slovní zásobu. Žáci poznávají různá rčení. Říká se, Julku, nedělej si s tím vrásky. Co to znamená? Že aby se z něho nedával starost nebo něco.
Aby si nedělala starosti. To se říká o tom, že vlastně vrásky někdy vznikají ze starostí, a tak to doopravdy není. My vlastně víme, že vrásky vznikají proto, že obličej ztrácí pružnost. Když jsme starší a starší ztrácí pružnost, proto vznikají ty vrásky. Někomu třeba vznikají vrásky, když se hodně směje, někdo se hodně usmívá, má vrásky kolem obličejů, teda kolem úst na obličeji. Tak a teď úkol s tím papírem. My si budeme teď postupně tu naši každý svoji hlavu tam malovat. Podívejte se, já mám tady za sebou papír, takový velký. Vidíte tam tvar hlavy? Tak namalujte prosím na svůj papír nějaký tvar hlavy, jaký chcete. Zeptám se Mateuši, mají všichni stejný tvar hlavy? Ne. Nemají. To je bezva. Takže i vaše tvary můžou být různé. Ten můj je takový trochu šišatý, oválný. Namalujte svoji hlavu každý. Máte? Dala by se ta hlava pojmenovat jiným slovem než hlava? Ne. Ne. Neříkáme jinak hlavě někdy? Vajíčko. Jo, víčko možná, jo. Nebo třeba makovice. To se taky někdy slyšel. Taky jsi slyšel? A nebo ta moje šiška. Je to taky někdy. Taky někdy může to být, že? Že některé věci mají různé pojmenování. Více slov pro jednu věc. Tak, a teď máme hlavu a první věc, co namalujeme, namalujte našu hlavu nos. Tady je nos v naší knize, ukážu vám. Tady je nos v naší knize. To je velký docela. Já mám taky jiný, taky šiškovatý. To nevadí, já myslím, že může být různý, perfektní. Mateuš má taky úplně jiný nos, zase, Lara taky má. Každý máme jiný tvar nosu. A teď poslouchejte. Tahle kniha je plná různých vět, vlastně o nose třeba. Co se říká o nose? A mě by zajímalo, jestli byste dokázali mi vysvětlit ty věty. Já vám to přečtu dobře. Co znamená, když se řekne, že dáme někomu do nosu? Že mu vrázíme. Že mu dostane do nosu, dát někomu do nosu. Děkuji, Julku. Laro, věděla by si, co znamená, když se řekne, že máš jít rovnou za nosem? Jakože máš jít dopředu. Dopředu, nebo rovně. A kdybych ti řekla, Julku, nestrkej do toho nos. A abych se o to nestaral a abych k němu se nestal. Skvělé. Tyhle všechny věty se dají říkat, tahle rčení se dá říkat vlastně o nose. My používáme v běžném životě, ale neznamenají vždycky úplně to, co tam na první pohled slyšíme. Tak, to byl nos. A teď jdeme dál. Namalujte prosím oči na svůj obrázek. Stejné věci jako o nose se říkají i o očích. Napadne vás nějaká věta, která se říká právě v souvislosti s očima, nějaké rčení takové, které používáme v běžném životě? Máš velké oči. Aha. Že vidí všechno. Laro nebo Mateuši, vybavilo by se vám něco, co se ještě používá o očích, co se říká třeba o očích něco, ale nějaké rčení, nemyslím přesně jako popis oka, ale já dám příklad, když bych řekla, že třeba Mateušovi čerti koukají z očí. Co by to mohlo znamenat? Čerti koukají z očí někomu. Jaký bude ten člověk, když mu koukají čerti z očí? Zlý? Mohl by být zlý, anebo třeba by mohl být jenom trochu zlobý. Zlobivý. Nebo takový jako rošťák. Ukážu vám pusu v knížce, podívejte se. Taková velká pusa je v knížce. Kluci, Julku třeba, kdybych řekla, že maluju autoportrét, co by to mohlo být? Že byste měl sebe? Ano, perfektní. Máme tady zase rčení o puse. Podívejte, zase autoři toho našli spousta, co to o puse říká. A zkusíme teď to udělat jinak. Já přečtu větu a zamyslete se, na koho z vaší třídy tohle platí. O kom byste mohli říct, že třeba, že mu pusa jede jako namazaná? Mě. Danielovi. Na Daniela nebo na Julka, jo? A Julku, co znamená, že ti jede pusa jako namazaná? Že Mluví, ano. A kdybych řekla o někom ve vaší třídě, že často má pusu od ucha k uchu. Že se často usmívá? Lara to na to kápla, že se často usmívá. Ano. Říká se, že pusa od ucha k uchu je úsměv veliký. A poslouchejte, k čemu slouží oči? Aby jsme viděli. A Mateuš, řekneš něco jiného? Že jestli chceš něco najít, tak musíš mě vidět. Dobře, takže něco bychom mohli najít. Super, bychom viděli, mohli něco vidět. K čemu máme uši? Že by slyšel.
Že bychom slyšeli, Někdo co, říká. jaký byl hluk. Ano, nebo co někdo říká. A ještě Mateuš mi řekne třeba, k čemu máme pusu. Že bychom mluvili. A ještě něco třeba? Že bychom se usmívali a dělali emoce. Ano, a ještě třeba? Jedli. Aha, jedli třeba, že? A dýcháme, čím dýcháme? Nosem. I pusou to jde? Jo, lepší nosem. I nosem pusou. Tak jo, máme tady ty své portréty. A to máme obraz, který vznikl vlastně, když jsme si říkali, že budeme si povídat, co máme na hlavě, co je ta hlava. To byl ten první obrázek v knize, protože mám tady teď takovou hru, kdy já budu číst nějaké věty a vy mi prstem ukazujte, o čem je ta věta je, o čem já říkám, jo? Tak poslouchejte. Když řeknu, že se mi zbíhají sliny. Že, Ukažte, kde to je. že a to znamená, že jste na něco, že něco chcete sníst, co vidíte například. Děkuju. Když řeknu, že mi praskají bubínky, z toho mi praskají bubínky. Že je strašně hlasité. Ano, hlasité něco. Když řeknu, čichám člověčinu. Že čichám. Julku, jenom ukaž. Tak, jenom ukazujeme, nemusíme říkat. Když někdo vidí jako rys. Že vidí velmi dobře. V druhé části hodiny je zařazena aktivita na pozornost. A teď jdeme na část hlavy, která je ta druhá, a to je tohle. Tak se podívejte, číslo 2. Co to ukazuje ta šipka, ta čárka? No, ono to ukazuje jeho čelo. A ukazuje někam dovnitř. Co tam bude uvnitř? Mozek. 100%. Už jste viděli někdy mozek? Ano. Ano. No, podívejte se. Jo. Proč tady mám různé barvy? Protože každá část slouží do jiného téma. Aha, ano. Každá část mozku nám ovládá jinou věc v těle, nebo ovládá, nebo vůbec slouží pro něco jiného. A Laro, dělíme nějak mozek na nějaké věci, pravá, levá, nebo nahoru, dolů, jak to dělíme ten mozek, co myslíš? Takže pravá a levá. A každá ta část mozku ovládá vlastně jiné věci. Některá část je třeba dobrá pro matiku a počítání a logiku, a jiná část je výborná třeba právě pro malování, nebo kreslení, nebo fantazii, představivost. Takže každá ta část je potřebná, důležitá. Tak. A ty naše mozky musíme taky dobře musíme používat, že jo, ten mozek, že jo? Abychom trénovali mozek, musíme používat. A teď zkusíme jednu hru, Já tady posunu tu moji tabuli. Jestli to teď bude zahrát, nejsem si úplně jistá. Zkusíme teď nějakou hru. Dobře, na paměť. Je ten můj obrázek vidět? A teď já tam něco změním. Dobře? A uvidíme, kdo si toho všimne. Kdo si tam něco všimne, nějaké změny. Dobře? Dobře, podívejte. Vidíte dobře obrázek? Jo. Tak já ho chvilku otočím, abyste neviděli. Já tam něco domaluju. Dobře? Uvidíme, kdo to všimne. Tak, otáčím. To v uších je a tady je tečka. Aha, no. Jo, je tam tečka. Jak se mu říká jak se jí říká? Piha. Piha je tam, dobře. Musíme ještě jednu proměnu? Musíme ještě jednu? Díváte se dobře? Jo. Dobře. Nedívat, otáčím. Dobrý, ukazuju. Vy jste tam dali naušník. Ano, je tam naušnice, perfektní. Se vám vybaví, když se řekne právě hlava v hlavě. Co by to mohlo znamenat? Tak kniha se jmenuje Hlava v hlavě, to je zajímavé slovo. Hlava v hlavě mluví, že máš chytrou hlavu nebo nějak. Že máš chytrou hlavu, to není špatný nápad úplně. Podívejte se, co namalovali autoři. Hlava v hlavě.
Že jeden je chytřejší, je ten lépe vypadá. Myslíš, že ten, kdo je lépe vypadá, že je chytřejší, myslíš? Ne, že jeden vypadá pěkně a ten, který je chytřejší je v hlavě a kontroluje tělo. Ta hlava má docela složité fungování, to, co všechno uvnitř máme a potřebujeme všechno tam mít. A když naši autoři tady tu knížku dělali celou, je opravdu zajímavá, ukážu vám, jak vypadá ta knížka uvnitř. Podívejte se, je tady taková třeba docela zajímavá mapa. Hele, co to je za země? Lidská. Je to hlavozem. Je to země, která se jmenuje Hlavozemě a má zajímavé části. A tohle všechno namalovali autoři, takovou mapu zajímavou, kterou byste mohli třeba malovat si i sami. Taky v té knížce zkoumali mozek a zkoumali třeba, co se děje uvnitř v hlavě. Já vám ukážu jeden obrázek. Když někoho bolí hlava, to možná znáte, tak ti naši autoři to představovali takhle, podívejte se. V závěru hodiny krátké shrnutí prezentované knížky i tématu frazémů, o kterých byla řeč. Všimněte si reakce jednoho z žáků. Ukážu ještě obálku, pojď se na ní, hlava v hlavě, hlavopedie. A možná Já si koupím. líbí se vám, že je zajímavá? Tak já jsem vám chtěla dneska ukázat právě knihu, která je celá o hlavě. Je hodně zajímavá. Najdete v ní spoustu obrázků a spoustu různých hádanek. Třeba tady je taková hádanka, kolik hlav vidíš na obrázku třeba. Každá ta stránka knihy je něčím zajímavá, něco vám prozradí, něco o hlavě, anebo o mozku, anebo o tom, jak hlava funguje, co v hlavě máme, nebo na ní máme. Takže tahle knížka se dá i půjčit v knihovně, ještě se dá i koupit určitě. A bezvadná je v tom, že nejenom, že vám prozradí spoustu věcí obrazových, vám ukáže obrázky zajímavé, a taky vás naučí něco o hlavě, o mozku a taky o tom, čemu se říká rčení, nebo ustálené rčení. A to byly ty naše první věty o oku, nose, hlavě. To jsou věty, které používáme v běžném životě, ale někdy si úplně neuvědomíme na první dojem, co vlastně znamenají, co tím chceme říct. Takže takové jsme si dneska zkusili společně na to přijít.